Takže mám zadanou rovinu ρ rovnicí 2x plus y plus z méně 9 se rovná 0. A pak máme pomocí dvou bodů A a B zadanou přímku P. A naším úkolem je zjistit pravoúhlý průměr přímky P do roviny ρ. Takže trochu pro lepší představu si to určitě nakreslíme, že máme nějakou rovinu ρ. Rovinu ρ. A teď přímku AB, takže ta přímka, třeba když si představíme, že tady někde je její průsečík, průsečík s touto rovinou, tady někde máme průsečík s tou rovinou, ta přímka by mohla vypadat třeba takto, tady pokračuje tak, že tady máme nějakou přímku P, ona rovinu pravděpodobně jde protíná, možná je s ní rovnoběžná, to nevíme. No a máme zadané dva body na té přímce. Třeba tady, řekněme, je bod A a někde tady by třeba mohl být bod B. Tak, prostě náhodně zvolené body. Tak, a teďka chceme zjistit pravouhlý průměr. To znamená, že pro pravouhlý průměr vlastně, kdyby jsme vzali všechny body a vždycky svěsili z toho bodu kolmici k té rovině, tak kdyby dostaneme průsečík té kolmice s rovinou, tak tam bude bod, čili když vezmeme bod B, a uděláme tady přímku kolmou, povedeme bodem B přímku kolmou k rovině ρ, což je mimochodem, a to je dobré si uvědomit, samozřejmě přímka, jejíž směrový vektor je shodný s normálovým vektorem, nebo její násobkem normálového vektoru. Takže podáme tady přímku kolmou, tak někde třeba tady, řekněme, jsme se dostali do té roviny, do roviny ρ. A máme tady bod B s čarou, který je pravouhlým, bod B s čarou by byl pravouhlým průměrem bodu B do roviny. No a to stejné bychom mohli udělat třeba u bodu A. Dostali bychom třeba někde tady nějaký bod A s čarou zase. No a když bychom to udělali pro všechny body, tak bychom tady získali přímku, která by byla tím pravouhlým průmětem a vypadala by třeba nějak takto. Takto ne. Zkusím trochu přesněji. Takto. Aby se pokračovala. Tak. No a to už je přímka tedy, která je pravouhlým průmětem, čili leží tady v této rovině. A důležité je si tedy uvědomit to, že stejně jako normálový vektor svírá tady s rovinou pravý úhel, tak právě i tady ty přímky B s čarou B a A s čarou svírají s rovinou pravý úhel. A že průsečík přímky s rovinou je určitě, pokud existuje, tak je také součástí pravouhlého průmětu. A když tady máme tři body, tady nějaký průsečík A s čarou, B s čarou, a na to, aby jsme zkonstruovali přímku, nám stačí dva. Takže stačí, když třeba vezmeme ten průsečík a buď průměr bodu A nebo bodu B, to bychom mohli. No ale jednodušší bude, než zjišťovat průsečík, abychom zjistili průsečík, tak napřed bychom museli zkonstruovat tu přímku a pak zjistit průsečík, takže možná bude jednodušší zjistit opravdu A s čarou, B s čarou. Ale je to samozřejmě na vás. Tak, teďka. Jak napsat, nebo jak zjistit, jak by vypadala třeba tady právě takováto přímka. Tady tato přímka. A takhle pokračuje samozřejmě někam dále. Tak, my víme, kterým bodem prochází bodem B, a víme, že její směrový vektor je shodný s normálovým vektorem, což je, když se podíváme na rovnici, tady máme dvojku, jedničku, jedničku, takže normální vektor je 2, 1, 1. Takže tahle ta zelená přímka by byla popsaná bodem B a tímto směrovým vektorem, takže xová souřadnice bodu by se parametricky rovnala méně 1 plus 2t, yová souřadnice by se rovnala méně 3 a plus t, tady ta jednička, plus t. A souřadnice z máme 2, tady tato dvojka a tato jednička je plus t. A t je nějaké reálné číslo. A teďka, když víme už tu přímku,
a zjistit průsečík přímky a roviny je velice snadné, tedy v případě, že máme zadanou obecně rovinu a parametricky přímku, tak to je velice snadné. Prostě dosadíme za x, dosadíme toto za y, toto a za z, tady ten třetí výraz a už máme rovnici o jedné neznámé, neznámé t. Takže pojďme na to. Máme 2 a teď tady má být x, 2x, x je méně 1 plus 2t, teď plus 1 krát y souřadnice, čili jenom dosazujeme do obecné rovnice, dosazujeme naše parametrické vyjádření, y souřadnice je méně 3 plus t, teďka plus 1 krát ještě z, což je 2 plus t, a méně 9, méně 9 je rovno 0. Takže to je opravdu jenom naše vlastně rovnice rho, do které jsme dosadili x, y, z, abychom mohli zjistit, kde máme ten náš průsečík. Teď si stačí vyjádřit t, protože to je rovnice o jedné neznámé. Roznásobíme závorky, tady to bude jednoduché, máme méně 2 plus 4t, méně 3 plus t plus 2 plus t méně 9 se rovná 0. A teďka tady můžeme odečíst dvojky, méně 2 plus 2, to trochu zjednodušíme. No a musíme dát dohromady t, 4t plus t, máme 6t dohromady. A méně 3 méně 9 je méně 12. Když převedeme 12 na druhou stranu, stáváme 6t se rovná 12 a t se rovná 2. Takže teď už můžeme zjistit tady ten průsečík přímky, kterou jsem nějak nenazval, mohli jsme mu nazvat třeba, už to máme přímku P, takže nějak třeba přímku malé B třeba, tak její průsečík s rovinou, když to se víme, že má takovéhle vyjádření a T je 2, takže si dosadíme, za T si dosadíme 2 a dostáváme. 2x T je 4, čili méně na plus 4 je 3, čili xová souřadnice je 3, yová souřadnice bude méně 3 plus 2, je méně 1 a 2 plus 2 je 4. Čili 3 méně 1 a 4. 3 méně 1 a 4 je bod B s čarou. A to je jeden z těch bodů, co potřebujeme. Jeden z těch bodů, co potřebujeme, abychom mohli zjistit tedy náš pravouhlý průměr. Takže já tady zarámuju, protože to je nejdůležitější zatím zjištění. No a stejným způsobem zjistíme i bod A s čarou. Takže jdeme se do toho, máme zase uděláme parametrické vyjádření. Přímku zase můžeme nazvat třeba malým Ačkem, malé A, tak dostáváme tady máme místo, tak x se rovná a všechny souřadnice vyjádříme, takže bod A má souřadnice méně 3, méně 4, 1. Méně 3, méně 4, 1 a normálový vektor přičteme tedy, použijeme jako směrový a máme plus 2t, plus t a plus t. Teď jsem tady použil stejné písmeno a nevadí, tak možná by bylo pro větší přehlednost lepší použít jiné písmeno. Ale tak nevadí, máme zase nějaké tedy t, které je z reálného oboru. A zase dosadíme tady do naší obecné rovnice. Takže 2x méně 3 plus 2t plus méně 4 plus t, tam máme koeficient 1, a plus z, čili plus 1 plus t, 1 plus t, méně 9 je rovno 0. Tak. Zase roznásobíme a vyjádříme, a hlavně napřed děláme trochu místa. Takže máme méně 6 plus 4t, méně 4 plus t, plus 1 plus t a méně 9. To jsme se jenom zbavili závorek, což bylo triviální. A teď dáme dohromady t, máme jich 6. 6t, 4 plus 1 plus 1. A ostatní čísla máme méně 6, méně 4 je méně 10. Méně 10. Plus 1 je méně 9. A méně 9, méně 9 je méně 18. A to se rovná 0. 18 si převedeme na druhou stranu a dostáváme 6t se rovná 18. A z toho, že t se rovná 3. A když t zpětně dosadíme,
zpětně dosadíme zase do našeho obecného, našeho parametrického vyjádření, tak dostaneme bod A s čarou. Takže když T je 3, tak dostáváme 2T bude 6, čili méně 3 plus 6 je 3. Méně 4 plus 3 je méně 1. A poslední souřadnice 1 plus 3 je 4. Tak. No a když se na to podíváme, teď bychom chtěli zkonstruovat tu přímku. Přímku A s čarou, B s čarou, která je tady tímto, která je tím průmětem. Tak se nám stalo, to už bychom vytvořili v pohodě, že jo? Protože normálně směrový vektor by byl B s čarou méně A s čarou. A použijeme jednoho bodu a normálně parametrické vyjádření třeba A s čarou plus zase nějaký parametr, T krát A s čarou, B s čarou vektor. Takže takto bychom jednoduše už zjistili tu přímku. Ale podívejme se na zajímavou situaci, která vznikla. Ty dva body jsou shodné. Máme stejné souřadnice 3 méně 1, 4, 3 méně 1, 4. Co to znamená? Znamená to, že oba dva body A a B tady, v té rovině. Oba dva body AB se promítly do jednoho bodu. Takže, až bychom si to mohli představit, tak si to zase trochu zvizualizujeme. Oba dva body se nám promítly do jednoho bodu, tak ta přímka musí být kolmá. Ta přímka musí být kolmá, protože kdyby nebyla, tak by se nemohla promítnout do dvou různých bodů. To jsme dělali na tom obrázku. Tam musí různé dva body, ale pokud máme přímku kolmou, pokračuje samozřejmě tak a dál. No a řekněme, že třeba tady byl bod B s čarou, bod A s čarou mohl být pod nebo nad, někde třeba tady. Tak oba dva body, když jsme udělali tu kolmou přímku, se nám tady právě do toho, který by byl zároveň průsečíkem, tak právě do něho, a tady samozřejmě to je bod B, tady bod A, tady nemá být s čarou, čárka žádná, bod B i A se, když dáme kolmý průměr do roviny, tak se zapíší do stejného bodu. Do toho bodu 3. Do toho bodu 3 méně na 4. Čili, když by naším úkolem bylo vyjádřit tedy analyticky pravouhlý průmět přímky P do roviny, tak bychom řekli, že tím pravouhlým průmětem je bod P, který má souřadnice 3, méně na 4. Což je neobvyklá situace, bylo to dáno tím, že ta přímka byla určitě kolmá.